kolik průměrně věcí vám ročně projde tady na ztrátách a nálezech rukama? Průměrně to bývá ročně kolem 600 nálezů, měsíčně 40 až 50 se jich tady tak objevuje. Co nejčastěji lidi ztrácejí? Nejčastěji to jsou peněženky, mobily, klíče. Poslední dobou se tady objevují i hotovosti finanční. Docela máme dost jízdních kol, přilby, brusle. Jak dlouho jsou u vás ty věci uložené a kde je možné dohledat informace o těch ztrátách a nálezech? Podle občanského zákoníku jsou u nás uloženy věci po 3 roky a pokud se po tuto dobu nenalezne majitel, tak vlastně po těch 3 letech se nabízí odprodej bazarům. A seznamy, které vlastně vytváříme na těch ztrátách a nálezech, jsou k vidění na oficiálních stránkách magistrátu města a vlastně můžou nám napsat dotaz e-mailem a nebo telefonicky.